Čeká nás WWDC, keynote pro vývojáře, na kterém Apple představí nové nástroje ve všech svých systémech, ale pro nás, pro uživatele, to znamená, že ohlásí nové funkce a pravděpodobně to bude bez dalšího hardwaru, protože musí postupně odprezentovat až 6 operačních systémů. Těch predikcí je spousta a proto se zaměřím jenom na to, co bych si sám přál, aby Apple udělal. No, nebude to žádná spekulace, taková videa mě také baví, ale tohle video točím proto, abych s vámi sdílel ten moment, kdy si přejeme ty změny od hodinek přes iPady až v podstatě k Vision Pro. Takové očekávání už dlouho nepamatuji. Vítejte. Systém WatchOS už se dočkal výrazných změn, spíš čekáme na rozšíření schopnosti Siri. Už teď je v těch posledních Apple Watch úžasně rychlá a pokud bude navíc schopná a zadarmo, tak nám možná dojde, že všechny AI piny a rabity vlastně nepotřebujeme. To, co se za mě ale musí změnit, tak to je fitness, nebo spíš monitoring celkového stavu uživatele, aby nám ty hodinky nepsaly, ještě to zvládneš, když budeme třeba nemocní, jako já teďka jsem trošku nachlazený, ale pro začátek by stačilo, aby Apple začala s těmi vlastními daty pracovat podobně, jako aplikace Gentler Streak nebo Atelic, aby nám pořád někdo od konkurence neříkal, že Apple Watch něco neumí, protože my sbíráme všichni podobná data. Ale to, co já si od toho slibuji, je, že Apple půjde ještě dál, protože proč by jinak sbíral všechny ty prompty, jak se cítíme, stav mysli, s tím vším se dá pracovat. Vision OS. Uvidíme, kam se bude ubírat druhé vydání. Systémově mě na Vision Pro nic nechybí. To prostředí je úžasně dokonalé, funkční. A přestože aplikace přímo od Apple pořád některé nejsou dodělané, pořád jsou to jenom porty z iPadu, tak to, co mě teda přijde legrační, je, že i po několika měsících tam máme u těch některých prostředí pořád napsáno coming soon. Jako chápu, že Sun si vysvětluje každý trošku jinak, ale nejspíš nestíhají, jo? Protože podobně třeba nemáme žádné další zprávy ani o tvOS. To s tím trošku souvisí. Pořád je to trošku takový zábavný produkt. Ale abych se zaměřil na práci, tak to, co já bych si přál, tak by bylo, aby ten virtuální displej, který používáme, když propojíme Vision Pro s Macem, tak aby ten virtuální monitor se tolik netřepal. Tam jde o to, že když máte ostré hrany, tak on se to snaží stabilizovat a tím pádem dochází k rozmazání toho obrazu. A tohle, kdyby se podařilo ještě v té aktuální verzi vylepšit, tak by to byl skutečně ten nejlepší monitor na cesty, který si dokážete představit. A nejenom na cestě. Vision Pro nejsou moje, máme zapůjčené na delší dobu, díky za to, Romane. Já připravuji samostatné video, takže vám budu vděčný, když dáte odběr. A určitě to bude takové, jako řekl bych, s odstupem. Nebude to jenom o emocích, přestože ty emoce k tomuto produktu patří, ale skutečně se pokusím vysvětlit pár věcí. Co se týká macOS, tak tady jsem spokojený, protože pro mě to je pracovní nástroj, já moc jako nové věci nevyhledávám, ale přesto notifikace by se mohly lépe ovládat, přijdou mi trošku těžkopádné. A také mě mrzí, že si lidi začínají dělat legraci z Final Cutu, že v roce 24, když chtějí otitulkovat video, tak musí startovat CapCut anebo přecházet na DaVinci Resolve. DaVinci Resolve je úplně někde jinde, také na iPadu, zadarmo. A pokud Apple chce vybírat paušál za Final Cut pro iPad, tak by to neměl být převlečený iMovie. Abych se vrátil macOS, tak i tady ten vývoj trošku zaostává. Mě to mrzí, protože Final Cut miluju a doufám, že se to tento rok změní. Pojďme na ten nejrozšířenější systém, to znamená iOS. Apple nám naznačuje, že půjde o největší update v historii. Přeskočím všechny vizuální změny, které se proslýchají, že budou, to znamená barevná úprava ikonek nebo nové uspořádání, nastavení. Ale to, na co jsem zvědavý, že nás snad čeká Siri 2.0. Moje přání je, nepotřebuji si s ní povídat, ale aby uměla kombinované úkoly, aby když jí řeknu nějakou větu a opravím se v ní, tak aby to zvládla, aby si pamatovala kontext předchozích příkazů a nezačínala každým pokynem od začátku. Také bych si přál jako videoeditor, aby HEVC byl natáčený vlog profilu už v té nativní aplikaci. Jo, to znamená takové to video, které je takové víc ploché, ale pak vrací tu dynamiku zpátky do obrazu. No a s tím souvisí, aby v té nativní aplikaci bylo možné natáčet zvuk na 48 kHz. Protože je to video, není to CDčko, kde je 44,1 kHz. No a s tím souvisí iPadOS, přestože jsou to dva systémy, ale ta výhoda je, že dokážou rychle sdílet funkce, které třeba představí v iOS. Nevýhodou ale zůstává, to je zároveň moje přání, o tom je tohle video, abychom nepřestírali, že Final Cut je Pro, musím se smát, když obří dotykovou 4.3 grafiku připojím na 16:9 monitor, pořád tam mám ty nevyužité plochy. No a zároveň, když si tady hrajeme na počítač, tak bych se rád už dočkal konečně uživatelských profilů, ať ten počítač může využívat víc lidí v domácnosti. A zároveň, a to už jste určitě slyšeli, tak máme zde OLED display u iPadu Pro, tak ať je to stále zapnutý display, ať nám ukazuje něco dalšího, ten nevyužitý iPad, třeba čas nebo notifikace. Bylo by to hezké.
To jsou má skromná přání. Chtěl jsem, aby to bylo krátké, rychlé a abychom spíš komunikovali. Proto vám budu vděčný, když mi sami napíšete, co vám chybí, na co se těšíte. Klidně můžete víc spekulovat. Já jsem se zaměřil na to, co bych sám rád využíval. Takže proto jsem vynechával takové ty dobře známé AI funkce, jako je třeba kroužkování objektů na fotkách nebo zhrnutí dalšího textu. To všechno považuji za samozřejmost. Co nepotřebuji, tak jsou situace, kde nám upovídaný chatbot připomíná Scarlett Johansson z filmu Ona, výborný snímek. No a když se pak na to přijde, tak to vedení odmítá přiznat, že se jí snažili napodobit. Chovají se jako malé děti. A právě tady zvedám prst a říkám, že někomu chybí vyzrálost. A přitom rozhoduje o budoucnosti umělé inteligence. Tento rok jsme viděli extra zařízení, AI Pin, Rabbit R1. V podstatě zaznamenali trošku neúspěch, ale nemyslím to negativně, protože oni se snažili vydat tam, kam je iOS nedokázal pustit. A myslím si, že toto, když Apple odblokuje, protože už teď Apple umí úspěšně mapovat to, co máme v mobilu, nebo co nás obklopuje, věřím tomu, že s vlastním hardwarem bude mít dostatečný výkon na to, aby měl absolutní kontrolu nad tím, co nám může představit. A zároveň třeba i bezpečným způsobem. Zpátky do práce.